Cikán chytá ryby, čeká, kdy mu zabere. Zabere, sekne. Zlatá rybka, cikáne, pust mě, splním ti tři přání. Cikán přemýšlí a říká, dobře, chtěl bych být bílej, chtěl bych být v balíku a chtěl bych, aby mě ženy jako potřebovaly. Rybka řekne, čury mury nožka, ať je z tebe vložka. Tak to byl ranní vtip, dámský ranní vtip na rekreaci RLH dovolené v Tatrách jako tenkrát. Půjdeme na pánský. Tamka se ptá děti, děti máte nějaké koníčky, záliby, sbíráte něco? A Aniška říká, já sbírám panenky. A Karliček říká, já sbírám známky, už mám 4 albička. A Tomášek říká, já sbírám vršky od piva, tata hrozně chlastá. A Pepiček se tak hlásí a taky něco sbíráš, Pepičku? Jo, taky něco sbírám. A co sbíráš? Já sbírám zajímavé myšlenkové pochody. Všichni hledí, počká, to se dá sbírat, co to je, Pepičku? Říká, paní Šeka, já vám to řekl, no pojďte se z okna. Tam jdou dvě paní z obchodu, mají nanuka a lížou ho, vidíte? No vidím, Pepičku, a co? Jedna ho líže tak a druhá ho líže tak, krásně je vdaná. Paní učitelka se zardí a říká, no, já si myslím, že vdaná je ta, co ho líže tak. Pepiček říká, no, vdaná je ta, co má prstínek, ale je to zajímavý myšlenkový pochod. Potlesk, výborně.